Soutěžní výstava fotografií, kde je hlavním tématem žena, vznikla paradoxně po neúspěchu výstavy z roku 1969 s názvem Člověk a motocykl. František Zemen ji připravil spolu s dalšími fotografujícími zaměstnanci Strakonické zbrojovky. Mysleli si, že tehdejší státní podnik výstavu uvítá jako další formu propagace a že ji v době konání Václavské pouti navštíví v Bílé růži spousta lidí. Pravda to nebyly, přišli dva. Přišli dva, z toho jeden hledal záchod. Po zklamání z výstavy fotografií motocyklu to očividně chtělo jiný námět. Tehdy navštívil Františka Zemena Josef Hejtmánek z okresního kulturního střediska. Pan Hejtmánek přišel jednoho krásného dopoledne k nám, sedli jsme v kuchyni, něco jsme asi popili a co takhle holky. A z toho vznikla, nebo se té kuchyně narodila žena. První ročník se uskutečnil v roce 1970. Na jeho přípravě se podíleli fotografové z fotoklubu při závodním klubu ČZ. Vedle Františka Zemena například Josef Šimečka nebo Jaroslav Rejžek. Další ročníky se pak ve většině případů konaly obrok. Zatímco v roce 1970 zaslalo své snímky na výstavu 84 fotografů z Československa, o 5 let později se soutěže zúčastnila již tisícovka autorů z 31 zemí. Kontakty na zahraniční fotografy a časopisy sehnal František Zemen v polském Krakově za kuriozních podmínek, výměnou za kvalitní zvětšovací přístroj značky Meopta. Ne všechny kvalitní fotografie ale mohly být kvůli tehdejší politické situaci vystaveny. Největší kuriozita byla, že se nesměla objevit na snímku husa. Asi to mělo nějaký souvislosti s tím, kdo zrovna dělal prezidenta. Poslední výstava se konala v roce 1992. Letos by se ve Strakonicích měl po 19-leté přestávce uskutečnit 13. ročník výstavy. Zaznamenáváme už několik let takový zájem z řad jak občanů Strakonic, tak i odjinud z České republiky i ze zahraničí. Ti, kteří si to pamatují, na to vzpomínají. Pokud víme od předních českých fotografů, tak v České republice není příliš mnoho fotosalonů mezinárodních, takže si myslíme, že by to za pokus stálo. Město také díky rekonstrukci hradu získalo reprezentativní prostory pro výstavu mezinárodního formátu. Náklady jsou zatím předběžně vyčísleny na 500 000 korun, přičemž nejdražší položkou bude vydání katalogu. František Zemen vzpomíná, že v jeho době to bylo s náklady o něco jednodušší. Jednalo se skutečně jenom o poštovné těch zásilek, meč. Prodražovalo se to s tím třeba, že fotografie, které byly vystavené, tak byly jenom část té zásilky, ty nevybrali se z té zásilky všechny. Fotografie se proto vracely na dvakrát. Nejprve ty, které nebyly vybrány, a po ukončení výstavy, tedy víceméně až po 2 letech i ty, které procestovaly celé Československo. Výstava byla totiž putovní, to by se mělo do budoucna změnit. My spíš bychom chtěli, aby přiváděla do Strakonic další diváky z Čech i ze zahraničí, tak bychom si to ponechali zřejmě asi jenom ve Strakonicích. Městské kulturní středisko chce zachovat formu bienále, tedy uspořádat výstavu jednou za 2 roky tak, aby se střídala s Mezinárodním dudáckým festivalem. Kvůli náročným přípravám je obnovený 13. ročník naplánován na konec letošního roku. Během všech 12 ročníků výstavy Žena bylo přijato téměř 20 000 fotografií ze 44 zemí a z toho asi desetina byla vystavena. Fotografie přicestovaly například z Argentiny, Malajzie, Singapuru, Šri Lanky nebo z Číny. Výstava byla v průběhu své existence instalována celkem v 15 městech tehdejšího Československa, kromě Strakonic například také v Českých Budějovicích, Mostě, Plzni, Kroměříži nebo v Považské Bystrici.